Takže čau. S mým dalším hide and seek. A říkáte si, že jsem nějak nahoře? Protože jsem tady s Rifrim. Oh yeah. A je tady taková super věcička, že prostě VIPčka můžou sedět na ostatních VIPčkách. Takže já se třeba teď můžu sednout na, nevím, tohohle bobra. Co to je? No, prostě je to jako kuň. A... ale ovládat ho nemůžete. To je blbý. No, ty je to znovu. Počkej, já si sednu na tohohle. Ne, ne, neutíkej, počkej. Ne, nešel tam. A dneska budeme hrát Survival Game. Oh yeah. Já na něm sedím. Oh yeah. Šup. Běž. Jeď. Ach jo. Za tebou je Survival Game. To, já vím. Tak mě tam dovez, počkej. Přijď na spawně Gogo. Tak my zase budeme úplně věřit, jo. No, jasně. Yeah, do Survival Games, oh yeah, tak nejsme v hide and seek. Hej, jsi mě vyhodil tým před portálem. Super. No, že je to moc nízko. A on tam pak není vidět inventář, to je jedno. A já chci, aby tam byl vidět chat. No, sakra. Píplo to. A dobrý. Prý omg blabla. Karby, jo. A jo, on tady fakt je. On to je fakt safe, jo. Co? Je to je fakt safe. Počkej, co si pak dáme? Ještě jsme neměli to Survivor. To je Survivor, nebo co? Jo. Na co jdeme, počkej. Tu. A ne na dva. Klikej. To je sakra. Nepůjde. No sakra, seká se to tady. Hej, on je tady, Karby. Oh my god. Sakra. Konečně. Škoda, že si na hráče nejde si dát i tady. Tak jo. Ach jo. Šup. Třeba už je, možná, že není to ještě zaplněný? Ale už jo. Sakra. Ale to je samozřejmě. Někdo se odpojte. Jo, jsem tam. Jo. Jo, super. Ale už si nemůžu zpátky. No sakra. Tak ho využij příště. Ale dám ti něco. Ale je to dobrý.
Kde seš? Hej, někdo tady... Aha. Hej, co to máš? Ty máš na hlavě listí, jak to? Ty máš regenerace. Adame, ty jsi zdal jaký kit? Adame, ty jsi zdal jaký kit? Pozor za tebou. Jaký kit jsi zdal? Survivor. Jo, tak máš na hlavě listí. Počkej, kolik ti to... To je normální kit. No, Já mám taky Iron meč. Počkej, zabijeme ho. Ať máš taky Iron meč. Jo, tady máš. Uje. Hele. Chceš luk? Jo, třeba. No a ještě ti dám šípy. Že on tam pak není vidět inventář. Teda inventář. No inventář. Sakra. To je jedno. Minecrafty neplej. Hej, Česka! To jdu všechno. Co tam bylo? Nic. Můžeš si vzít tohle. Hej, tu helmu vidět. Tohle? Ne. Ježiš, co to máš v ruce? Tohle. A ty máš na hlavě listí, to je lepší. No. Je tam někdo, je tam je hráč. Ne, to... Tak já si ho dám, no. Jestli to půjde. To ne, na mě to nejde, to jde jenom na tebe. To je škoda. A tak jdeme. Tam je hráč. Nemá ho zabít. Ještě jeden. Sestřel je. To nejde. Prosím tě. Ale tebe můžu. Šíp. Jsem vyhodila. Zdravíme. Třeba tady zapomněl nějakou česku. Tady jsou, ale já... Já nevím, kde jsou. Jo, tam to. Sakra. Já nevím, kde jsou. Kde jsou? Nahoře. Hele, Česka, co už vybrali? Tam je Česka. Hej! Díky. To super, ty tam se na něj jít. No to je jedno. Spoň. Chcem si vidět, co to je. Jo, tady mě přece zabili. Ale já mám jehřel. Mám ho na tebe hodit? Ne. Ale jo. Hele, trůlo. Jestli ní není. Ale jo, kope. A kde vůbec seš? Taky nevím. Zdraj. A kde jsi? No ve vodě.
jako... No, další zdravá. Jsem plavu k takovému opuštění ostrovku. Ztroskotala jsem. Hele, Česka. Stone Sword. Je, ty jsi tam. Čau. Za tebou, tamhle. Aha, pozor. Já na ně hodím jed. Jo, dělej. Na ně. Uteč. Má slabý meč. Slabší než já. Já to chytím. Jo. Ale prosím tě. Plavu dolů pro věc. Je, měl šíce. Jo, měl Ender Perlu. Teda neměl nic. Počkej. No, já se udržím. Tak dělej. Dej mi taky něco, dělej. Jo, máš. Počkej, já ti dám lepší boty. Já jsem ti dala iron boty. Tady máš kost. Tady máš to svoje to. Jsi Ender Perlu? No. Jo, chci. Hej. Boom. Op. Hej, tam něco lítá. Nevím, jestli to vidět. A, už nelítá. Už se to generuje. Já tam budu první. Čestka. Iron boty. Ty už máš, že jo? Jo. Ostatní. Ne, nemám. Ty nemáš iron boty, když jsem ti ji hodila. Já jsem... Ne, vyhodila. Ale je tam někdo nahoře, takže já tam jdu. Sakra. Hej. Ježiš, to je taky debilý. Nemáš Enderperlu? Nemáš Enderperlu? Ne, už ne. Já budu nahoře. Jo, tam. Někdo byl nahoře, ale tam viděl mi. Hele, enchanted table. No, ten mařaný level. No, super. Co tam někdo byl? Ne, ty se spadnul. Ne, já spadnu z výšku. Tak já si vezmu nějaké tvoje věci. Když umři, ne. Může spít. Může umřít. Nebo tam buď, já jdu na to. Spít už.
Tak. Může někoho najdu. Tak se kde, kde je? No, to neuvidím. Jak se můžu dozvědět, kolik tady je hráčů? Pravo nahoře to máš napsat. Jo, tak. Pětnáct tady ještě je. Jak to, že tolik? Krásná. A tady by někdo mohl být. Ještě na druhou stranu. Tam něco je. Ježíš. Tak. Jo. Já už chci najít a zabít je. Adame, jsi tady? Adame? Adame? Sakra. Adame? Nevím. Adame! Aha. Adame! No. Konečně. Ty neslyšela? Ne. Ty blbne Skype na mobil. To něco je, tam je vlajka. A to je jedno. Ale jo? No. Jak mluvím? Mluv teď. Lalalalalalalala. Normálně. To na mobil to asi nejde. Nejde, no. To je nevýhoda. Oh my god. Tady nikdo není. Tak se nejde zabít, pane Bože. A počkej, mám tolik věcí. To budeme spolu, ne? Tak počkej, tam něco je. Utopce. Už to má 19 minut, tak... A to jsme si teda nahrali. Tak já asi umřu a... Asi se rozloučíme. Nebo já dám normálně... Čau. Lobby? Sakra. Tak... Sakra. A kde je lobby, no? Spam. Spam. Je. Počkej, ty jsme na spawnu. To bude takový záběr. Zkazala jsem to. Takže... Ne, tady se nejde na sebe, to je jedno. Čau.